pravidelného seriálu o ranních rozcvičkách. Dneska s názvem Neděle, ale samozřejmě můžeš cvičit i kterýkoliv jiný den. A trochu jsem se odmlčela, ale konečně díl je tu. Natočila jsem krátkou sestavičku, která zase není až tak úplně ukručila, ani tak úplně pro začátečníky. Doufám, že se ti bude líbit. No a jako bonus, pokud se mnou setrváš a pokud tě pořád ještě budu bavit, na konci tohoto videa si představíme pár tipů, co takhle jíst ke snídani, protože snídaně je samozřejmě důležitou součástí ranní rutiny. To už jsem zmiňovala, nebo o snídaních jsme si povídali minule, slibovala jsem recepty, takže na konci tohoto videa budou. Tak se hezky zacvič. Začneme v leže, v pozici takzvané nízké kobry, opíráme se o lokty a přeměňujeme do bočního vzporu. Tím, že se přetočíme vlastně na tom jednom lokti na bok, pokrčíme kolena lehce a jdeme do klasického bočního vzporu, který známe. Opíráme se o kolena, o loket, zvedáme pánev, bok tlačíme nahoru a pak ve finále můžeme natáhnout i nohu. Další věc, zase když jsme zpátky na břiše, tak vlastně zopakujeme na druhou stranu. Potom ještě důležité opravdu neprohýbat se tam v zádech, ale jako kdybyste ten spodní bok tlačil nahoru do stropu. Páteř musí být rovná. Pak věc na břiše teda, tak zůstaneme na břiše zase na loktech a pokrčíme jenom jedno koleno do strany, takto. Pak druhé, jo, chvilku se s tím zacvičíme. Pokládáme vnitřní stranu kotníku na zem a snažíme se tam pořád odtlačovat od loktu. Dále stoupneme jako na obě nohy, pokrčíme obě kolena a tam už vlastně zvedneme ten zadek nad zem. Můžeme klidně mírněji, než mám já na videu. Z této pozice pokládáme po jednom jeden bok na zem. Pořád pevný břicho, tlačujeme se od země a koukáme vždycky na tu patu, která se tím položením boku na zem vytočí do vnitřní, vlastně se kyčel vytočí do vnitřní rotace. Další cvik je takzvaný dead bug, ze kterého budeme se překulovat na bok. No, dead bug už znáš a teďka pokrčíš vlastně lokty a opřeš se o to rameno a vlastně i ty nohy za tou kyčlí, za jednou kyčlí a za jedním loktem tě povedou dolů. Pořád je od toho potřeba být velmi zpevněný. Opřeme si tam to rameno a vlastně skončíme v takové pozici novorozeněte. A z této pozice se zpátky otlačíme do dead bugu. Tím, že se opřeme o loket, začneme zvedat horní nohu v pokrčené variantě a zase se dostaneme do dead bugu, kde kolena jsou nad kyčlema a zápěstí nad rameny. Pak, když takhle skončíme v té jedné pozici novorozeněte, tak se z ní můžeme zvednout tímto způsobem. A to, že horní nohu nejenom pokrčíme, nepokrčíme vůbec a právě narovnáme a vedeme ji po zemi takovým kruhovým obloučkem. Zároveň se opíráme o předloktí i o tu paži, postupně vlastně jenom o předloktí, jak se zvedáme, ale celou dobu se tam opíráme o ruku. Takže v tou rukou si pomůžeme a tím švihem té nohy taky. Další stavičky. Začínáme v 90 na 90 a postupně přes dřep takto
za pomocí rukou, buď jedné nebo dvou, nebo bez, kdo dokázal. Přeměňujeme ze strany na stranu tu rotaci. Další část je ve stoje. Jdeme do takzvaného good morning a spíš dáme nohy víc na široko. Rovný předklon, kyčelní předklon, který přejde potom do kulatého předklonu, forward fold, kde ještě pak pokrčíme kolena, víc se tam zakulatíme a pak přejdeme do dřepu, co nejnižšího dřepu, který potom ještě prohloubíme tím, že dáme ruce na zem a zvedneme nohy na špičky. Navalíme se dopředu, přeneseme váhu na ruce. Kolik tam té váhy přeneseš, je na tvé pokročilosti. Pak ten pohyb celý zvrátíme, zase do dřepu, kulatý předklon a vyrolujeme nahoru. A tady ještě jednou kyčelní předklon, rovný, good morning, propnuté kolena, kulatý předklon, kolena napřed propnutá, potom krčíme, jdeme do dřepu a pak přeneseme část váhy na ruce a jdeme na špičky. Pak zase narovnáváme kolena, kulatý předklon a vyrolujeme nahoru. Takže jak si sestavit správnou snídani nebo nutričně vyváženou snídani? Pokud jsi začátečník ve stravování, jak to taky hravě zvládneš. Já bych z toho nedělala žádnou vědu, stačí se držet jednoduchých zásad. Snídaně by měla obsahovat všechny 3 makroživiny. Bílkoviny, tuky, sacharidy, plus taky takzvané mikroživiny, vitamíny, minerály a též taky vlákninu. Není to tak složité, jak se to na pohled zdá. Z těch všech bych preferovala nejvíc bílkovinu a při sestavování snídaní bych přemýšlela vlastně napřed, co si dám jako tu bílkovinu. No a potom vlastně už ji začínám nabalovat a doplňovat dalšími složkami. Takže například, když si chceš dát snídaní a máš doma vajíčka, si řekneš, jo, výborně, takže si dám vajíčka ke snídaní. No a pak už vlastně nabaluješ dál, jo, že co k tomu, jako chleba, máslo, zeleninku a tak. Takže vidíš, že úplně složité to není. Na tomto slajdu můžeš vidět nějaké příklady zdrojů bílkovin, zdrojů sacharidů, zdrojů tuku. Ano, zelenina ovoce taky sacharidy, plus mají tu vlákninu, vitamíny, minerály bohatým zdrojem. Vždy bych si řídila u toho výběru podle dostupných zdrojů, dle sezóny a samozřejmě i dle tvých preferencí a individuality. Jako příklad uvedu jeden příklad sladké a jeden příklad slané snídaně. To, co třeba například jím velmi často já. Takže pokud máš chuť na něco slaného, tak nejjednodušší je vzít nějaká vajíčka, nějaký chleba, já preferuju teda žitný, doplnit to o sezónní zeleninu, co zrovna roste nebo se skladuje. Takže třeba teď to nic moc není, ale můžeš využít cibuli, mrkev. Cibule je tak nějak takový must, řekla bych, jo, prostě cibulku osmáhnout, pak teprve všechno ostatní. A taky s vajíčkama se dobře snoubí cokoliv rajčatovýho, takže pokud není zrovna jako sezóna rajčata, tak třeba ten rajčatový protlak nebo ještě lépe pasírovaná rajčata bez cukru. No a jak jsem říkala, doplníme nějaké pečivo, nemusí to být zrovna jako žitný chleba, může to být cokoliv, co ti jinak chutná. Jako zdroj tuku nebo i další chutě bych doplnila třeba máslo, nevím, slaninu. Můžu tam přidat nějaký sýr, kvalitní šunku, jako dodatečný zdroj bílkovin a tuku. A když máš chuť na něco sladkého, tak nejlepší možností je kaše. Samozřejmě prostě nějaký palačinky a tak dále, tak to už je jako tuning. A základem, dneska jsem chtěla uvést pouze 2 příklady, takže základem je obilná kaše.
Taková typická obilnina, oblíbená i kvůli rychlé přípravě, jsou ovesné vločky, ty stačí jenom zalít horkou vodou. Já tady mám ráda ještě i pohánku nebo jáhly, ty ale musíš chvilku povařit, než změknou. Můžeme rozmixovat nebo nemusíme mixovat podle toho, jako máš rád konzistenci. Prostě smícháš dohromady s těma ingrediencema, co tam na slajdu uvádím, takže nějaký sezónní ovoce, nebo i ne úplně sezónní, nebo žádné ovoce. Pokud není zrovna sezóna, ale fakt jako máš chuť na něco sladkého, vyloženě nějaké ovoce a zároveň jako zdroj vláknin, tak bych doporučila banán. Doplníš, a jsou zdravé tuky, jo, což znamená nějaké oříšky, semínka. Ze semínek bych preferovala zdroje omega-3, což jsou hlavně chia nebo lněné semínko, lokální zdroj. No a tak na dochucení úplně cokoliv. Můžeš tam dát máslo zase, můžeš tam dát nějaký kvalitní panenský olej, jako po té přípravě přidat. Můžeš tam dát i nějaké ořechy, můžeš tam dát sušené ovoce, trochu medu, jo? Všechno ve střídmosti, i dokonce nějaké ořechové máslo. Jako střídmě to tam přidat na dochucení. Samozřejmě jako bílkovinový základ použijeme nějaký mléčný výrobek, nebo pokud opravdu chceš to vytunit s největším počtem bílkovin, tak bych doporučovala syrovátkový protein nebo veganský, pokud nesnášíš mléčné výrobky. A nebo ještě je dobrá volba si do horké kaše, úplně, když je jakože úplně horká, zamíchat jen tak prostě jedno vejce nebo 2. Je to fakt výborné, možná ti to zní divně, ale věř tomu, že to je nic neobvyklého. Tak, dobrou chuť. Tak a jsme u konce, jsme zase zpátky na drsných pražských ulicích s nepředvídatelným jarním počasím. Pokud se ti tento dnešní líbil, tak nezapomínej zazdílet, okomentovat, olajkovat, přihlásit se k odběru, pokud ještě nejsi. Tento seriál je sice u konce, ale mám i další videa a budu dál produkovat content. Možná bys mohl dokonce do komentářů napsat, jaký druh contentu by tě zajímal. No a prozatím ti přeju pěkný den. Ahoj.